Krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně má nový rekord v počtu odběrů krve během jednoho roku. Loni se na hematologicko-transfuzním oddělení uskutečnilo celkem 13 970 odběrů, což je o téměř tisícovku více než v dosud rekordním roce 2020. A to i přesto, že ovlivňovala činnost oddělení probíhající pandemie. Rekordní byl v minulém roce i počet prvodárců. Baťovka i s brněnským odběrovým centrem, se kterým spolupracuje, jich zaregistrovala o 152 více. Loni navíc uvedlo transfuzní oddělení do praxe zásadní novinku, a to rezervační systém. Ten do značné míry urychlil odběry v jednotlivých dnech a dárci krve mají navíc konkrétnější časovou představu o tom, jak dlouhý tu bude jejich pobyt. Úspěšným výsledkům loňského roku významně přispěly také akce s partnery. Hromadně přišli darovat zaměstnanci řady firem a organizací. Zlepšit statistiky můžete letos i vy. Přijít darovat můžete každý pracovní den od 6 do 9 hodin do pavilonu číslo 9. Více informací, včetně odkazu na rezervační systém, najdete na stránkách nemocnice.